No, a co to tu máme? No, tady vidíte teďka Windows, ale je důležité, že jaký toto je mašinista. A hlavně, aký mašinista vydává zvuk. Kolej roky to má. Tak to započíváme trošilinku. No. Dáme hard disk trošku popěhat. No, ano, ano. A ještě. Ještě. Ano. To je také zlé. Ale